dlouho nahrávám? 41 minut. Takže právě asi, dámy a panové, buď končí, nebo začíná další part, vůbec nevím, jak to nastříhám. Ale 4 party, pokud to budu dávat po 10 minutách, tak 4 party a už jsme v místnosti číslo 19. Poslední místnost, jo? No. Až skončíš, vole. Tak. Teďko, toto. Toto. Tak, rozjedeme ten vůzek a teďka přijde akce, jak cip, ale. To jsem nechtěl toto, to jsem udělal špatně, takže znova. Vůbec nemůžeme na ten vozík jít. Tak. Tak, tak. Teďka nevím, jestli to je dobře, jak to dělám. Asi jo. Což nepamatuju úplně dokonale. Já doufám, že nás to zabije. Wow, wow, wow. Ještě raz, ještě raz, ještě raz. Dělej, dělej, dělej. A teďka je to úplně mazec. Ještě ne, ještě toto je v klidu. Neřví. Já ještě jsem to dal. Teď to ale přijde. A teďka jsem zapomněl, vždycky to udělám nějak haluzově a vůbec nevím, jak to udělám. Asi... Co nejblíž, tak. Co dělám? Esko, esko. Tak, máme to. Vy už naslibuju tady koláč. Nebo dort. Ale jak jsem říkal, chcou nás zabít nožema do hlavy. Jo, a já myslím, že 4000 Kelvinu se nedá přežít, takže jelikož... Prostě víte co? Já vůbec, já jsem tady prostě někde, jak jsem to hra poprvé úplně šachoval, vůbec, já jsem se dostal někam tam, ale vůbec nevím co. Vůbec mě nenapadlo, že... No s bohem. Já jsem kreten, vole! Proč tam skočím do toho? No. Takže... Teďka nevím, kde to měl, jo tam. Tak, a teďka zase akce, Krištof. Já to asi nedám na poprvé. Jo, dal, super. Tak. A jsou z nás dojebáni, protože jsme je celkem jako s něma vydupali. Já si myslím. Mrt. Jo. Takže jsme utekli. A snažíme se prostě utéct. Počkat, teďka. Vůbec nevím, co to bylo za větu, utekli jsme a snažíme se utéct. Takže. Váš jmén, vole, co? Jo, dobře jdu. Tak nevím vůbec, jak dlouho tady toto stáhnu, protože to je celkem na dlouho, ono je to zase tak na... Já se vždycky o něco zadrhnu, ty vole. Proč? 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 Irenko, proč? Hotové, no, načítá to celkem dlouho, já vůbec nevím, co tam mám za to, rozlišení, ale asi slabé. Aby se to nesekalo úplně nejvíc. Kam jdu? A ty se s kým furt bavíš tam, ty robotka? Z matky, musíme se dostat prostě tam. Takže bacha, hned skočit. Jak to se to tady... Dobré. Tak, tu jsme ještě nebyli, že? Je to někde jak, vole, v Silent Hillu. I když nebyla toto legrace. Jo, prdel jak cip, ne? Prostě, tak víte co. That was great. Přitom nás chtěli zabít. Zabít do hlavy nožema. Co je? Co se zabil do hlavy? Já jsem to asi nevychytal moc. Já se musím trefit, ty vole. Tak, dobré. Musím mimo ta hlava celkem. Kde to jsem? Jsem tady. Tak. Tu. Tak.
Tak, dobré. Je to mi úplně baví, ne, tady s tou hybností dělat. Oh, co to? Kurva. Jsi se lekl. Ty už drž hubu, ty. Jedlo si nedostala. Počkat, jdu dobře vůbec? Já nevím vůbec, to je... Jo, tady, aha. Takže stačí se teďka dostat tam a... Hej, otevři se, sezame. Stačí se dostat tudyk a potom se to nějak... Já se tam porozlídnu a podívám se, jak se to dá řešit. Tato situácia. No. Určitě všichni víte už teď hned, ale já si to fakt nepamatuju. Já jsem to... Jak zaspíval takhle. Tak, a ty vole, ty tam. No, teď nás to zabije a jsme v poprdelě. Co jsem tam dal? Modrý znamená, že už je, že? Jo, super. Se vždycky leknu, ty vole. Tak, teďka, teďkom počkat kam, dolů. Apache science. We do what we must because we can. I'm so sorry. A my se teď budeme muset úplně vracet tam někde do řití. Aha, tady vlastně to bylo to. Budu muset přeskočit, ale ty vole, já to asi nedám. Dám. Super. Tak za chvilku bude ten střelací robot, teďka už asi. Ten, co pro nás bude šit ty hovna, a já si myslím, že... Jo, teď je úplně tutok! Drsne, to mě baví. Ne, ještě ne. Jo, tady vidíte prostě, já se tu... Jo. Tady byl někdo schovaný. Nebo ne? Jo, to bylo ty napisy a to. To bylo jediná strašidelná věc v téhle hře, asi. Tak tam byly ty ruky krvavé a to, ale jinak... Jo, teďka, ty vole, teď to chce akci. Takže jdeme na to. Dělej, otevři se. Kdo bude nejdřív? Ty? Tak jo. That's dirty, isn't it? Why? Ach jo. Hej, s váma je prdel, hoši. Ty, ty. Teď uka... To jsi nečekal, co? Kreten. Aha, tady je ten hak. Já vám teďka ukážu, co tady vždycky dělám, když tu jsem. Aha, to... Jo, jde to. Já myslím, že to znáte všichni, ale prostě mě to strašně baví. Já jsem to špatně postavil, ale... to musím hodit trošičku... Ne! To musím hodit trošičku takto. Tak. A... Jo. A určitě jste si všimli, že jelikož jsme se nezabili i při takovém pádu, tak máme nějaké boty speciálně, které nám zabrání v tomto, aby jsme chcipli. Jedině ještě jak další věc, jak můžeme chcipnout v tomto, je, že nás trefí tady ta kostka, já jsem to jednou chcipl. No to je jedno, nebudem dělat kraviny, jdeme dál, protože abych tady s tím dokázal stravit spoustu času. Musíme to... Jo. Tady na to jsem tady faral úplně dlouho, co tady mám dělat s tímto, já jsem vůbec nevěděl. Přitom taková blbost. Jo, to je ten, co nestřílí, toho jsem se... Co to? Ne. Kam teď? Jo. Neblikej tudy! Pomáte na včela, vole, v zimě. Tak. Aha. Dobré. Šmejctvo tady toto, za chvilku z toho vyroste to. Počkat. Tady mám jít? Fakt? Když si to nepamatuju vůbec. Kurva, kde to jsem? Vole, to tady vůbec nemám jít, ne? Jo, mám. Jsem to úplně zapomněl, ne?
Tak, je tady, já nevím, jestli tady ještě nějací jsou. Asi ne, jelikož tady neslyším žádné. To, pipaní a tak. Ne, jsem nedal. Tak, to jsem dal. Dobré.